Vážení snoubenci, dnešního dne uprostřed překrásné beskydské přírody, obklopení tiše šumícími lesy, jste se rozhodli uzavřít manželství, spojit své životy a vydat se na další pouť životem společně. Nedopuste, abyste s dnešní slavnostní náladou odložili i laskavé chování jednoho ke druhému, ale naopak, buďte k sobě vždy ohleduplní, pozorní a nezapomeňte, že laskavost není jen pro společenské místnosti, zdvořilost není jen pro hosty, ale má být samozřejmostí v každé rodině. První rande bylo krásné, povídali jste si u jídla o ženichově oblíbeném tématu, o autech. Čeká vás jídlo! Ale něco se zachránil! Já jsem jednak tu čest být otcem dvou skvělých dcer a teď se mi teda druhá nějakým způsobem vdala. Je to jednak krásný pocit, ale zase na druhou stranu, jak se říká, prostě opustí to rodné hnízdo, i když už nějakou dobu nebydlela s námi, ale osamostatní se, založí prostě nějakou svou vlastní rodinu. Přeji vše nejlepší k tomu, aby nějakým způsobem, nejenom v tom dobrém, ale kolikrát přicházejí ty chvilky, kdy člověk musí trošku zabojovat a aby to společně nějakým způsobem dali a aby budou dva na to. Prostě to je strašně fajn. Jako, a nějak zakončím prostě. Je to strašně dojemné, no, je to fajn. Ty budeš pravý kůň. Pravý kůň? Ano. Jo. Tak jo, takže pravé přední kolo. Kočí, hej, kočí, slyšíš mě? Kočí, se skočil z kamene? S Filipem se známe již od svých mladých let, avšak kvůli tehdy výraznějšímu věkovému rozdílu jsme si k sobě cestu hned nenašli. Postupem času začal věkový rozdíl pomalu mizet a díky naší zálibě v kvalitní hudbě a taky v dobrém občerstvení se tato metaforická cesta razem začala rýsovat. Naty je ráda, že už se s nevěstou nemusí dohadovat, kdo půjde večer na počítač a že tato drobná nedorozumění přebírá Filip, čemuž mu chceme popřát mnoho štěstí a pevné nervy. Jste skvělý tým, který se doplňuje jak v šedých, tak v barevných okamžicích života. Manželství není totiž o tom najít někoho, s kým můžeme žít, ale někoho, bez něhož žít nelze.